Vítejte u mého prvního let's playe na hru Formule 1 2014. Vyšla 15. října roku 2014, už logicky. Ano, jak můžete vidět, noční závod, jedině Kuala Lumpur. Letos už se teda jelo párkrát, letos už se jelo i v Bahrajnu za nočního osvětlení, ale to se jelo letos poprvé. Nicméně Kuala Lumpur patří a vždycky patřit bude k nočním závodům a start bude a je právě odstartováno. Danica z postu posledního, což není úplně nejlepší, protože měl opravdu hodně smolnou kvalifikaci a Dan se posouvá na 18. pozici. Tady je opravdu, co Dan říkal na tiskové konferenci, opravdu hodně citlivá trať na plyn. Musí se postupně dávkovat a maximální rychlost tady je něco okolo 304 km/h. Takže tady to bude opravdu a Dani se posouvá na 11. místo, což je pro Dana jakožto Čecha výborné umístění, ale pozor, tady došlo ke kontaktu, ale to vypadá, že opravdu nebude. Si mají dostatek zkušeností, aby tu situaci zvládli. No a Dani v půlce prvního kola z posledního místa od startujícího 9. Což dobrý umístění, musíme to samozřejmě brát, že to je úvodní kolo. Musíme zapomenout taky na pit stopy, to znamená, že se to pořadí ještě bude měnit. A Dani určitě má na dnešní dobrý výsledek, i když se mu teda nedařilo, člověk by to neřekl. Dneska v dnešním typování byl z 22 jezdců nejlíp typující Lewis Hamilton. A Dani byl něco okolo 16. 17. místa, což znamená, že dost lidí mu nevěřilo, že dneska se mu ten závod uvede. Dost lidí možná taky udělalo chybu, no. Tak a jedeme za Danica jede na 9. pozici, hned za Filipem Massou. A za Danica jede Sergio Perez na 10. pozici. Danica teďka zajede, moment, poprvé jdu cílem, uvidím Danu včas, jaký to bude. No, je to 2,6,7, no. Vzhledem k tomu, že Vettel zajel o 3 vteřiny rychlejší, je to takový neslaný nemastný. Pokud Dani chce dojet na stupních vítězů, a já věřím, že chce, tak by musí trošku šlápnout a zatrobit útoku. Jsme ve druhém kole a na 10. místo se dostává Sergio Perez. A pardon, na 10. místo se dostává Nicolas Beck. A pozor, tady došlo ke kontaktu. Tak tohle bude mít určitě jistou dohru, protože tohle to nebylo procházka růžovým sadem, ano, teď to slyším v direktoriátu. Tady bude určitě nějaká penalizace, případné nějaké jiné potrestání. A vidíte, že se Rosberg značně propadl. Už není na 10. pozici a je na 12. Takže má buď nějaký problém, anebo ho to natolik rozhodilo, že ztratil koncentraci a tím pádem taky i pozici. No, ale Dani jede dál. Dani na to 10 šlepe dál, protože ví, že musí zajet tu nejlepší pozici. Pokud Dani dojede dneska 5., ne do 5., ale 5., tak se, ano, posune na 4. příčku průběžného pořadí. Takže Dan má určitě co dělat, aby se do konce sezóny dostal alespoň na to 4. místo. Ale já si myslím, že i kdyby dojel 6., a teď měl trošku problémy, já myslím, že i kdyby dojel na nějakým 6., 7. pozici, tak by to vůbec nevadilo, ale Dani chce dál, protože Dani je přece jenom letošní nováček, stejně tak jako Ricciardo a Kvyat, ruský to Matador, který dokonce má možnost na domácí půdě. Jedeme 14. závod letošní sezóny a ruská ruleta se pojede 16. To znamená A byla aktualizována DRS zóna, to znamená jezdci můžou použít otevření přidlačného křídla. Ricciardo jede na 2. pozici, Daniel Karanik na 8. To se mu, no, jsme ve 3. kole, což je docela ještě dost.
času, stát se může cokoliv. A Dani zajel teďka o 3 desetiny na sektoru prvním rychlejší čas na kolo než Kvyat. To znamená, můžeme očekávat, že se Dani dostane před Kvyata a dostane se tak na 7. pozici. A teď to můžete i vidět. 7 desetin ztrátil Kvyat. Ale zároveň Massa se taky dotáhl na našeho jezdce, to znamená, že tady to je jeden na druhého. Jo, teď bych mohl říci s klidným svědomím, že Dan zajede rychlejší kolo než Massa, protože opravdu teďka tady za prvé chyboval a za druhý nejede na té hraně, co jel Kvyat v kvalifikaci, protože odstartoval z 6. pozice, což byla jeho životní startovní pozice. A opět 6 desetinek, 6 a 3/4 desetin. Dani opravdu chce dojet na co nejlepší umístění, což samozřejmě jede 22 jezdců z 22 naplno, ale prostě na špičku jezdci odhadují 4. 6 jezdců může být tak na pódiu do 3. místa, ale 4 a dokonce mezi ně patří Dan. Ale Dani teďka Kvyat udělá chybu a Dani toho využívá. Ale vidíte, že Dan hnedka nasadil takové tempo, že mu Kvyat moc nestačí a Vettel zajíždí nejrychlejší kolo, ale rekord to ještě není. Na rekord potřebuje stáhnout ještě 2 desetiny. A na čelo, což je Bottas na 6. pozici, Dan ztrácí 5 vteřin. Takže má hold ještě co dělat. Rosberg se dostává před Kvyata a Kvyat se dokonce propadává na 10. pozici. Takže Kvyat tam musel ještě někde chybovat. A Rosberg se snaží, se pokusí jistě asi o druhý předjížděcí manévr na našeho českého matadora, protože ten první opravdu nevypadal moc dobře. Rosberg, pokud chce získat titul mistra světa, tak musí teďka začít vyhrávat, protože přece jenom Lewis Hamilton je v čele průběžného pořadí a má náskok na Rosberga 36 bodů. Takže to má do konce sezóny ještě 4 závody, což je 4x 25 závodů, což je 100 bodů. No a to samozřejmě můžou něco změnit. Do konce závodu nám zbývá 11 kol. To znamená, Dan má dost času se dotáhnout na Bottase a dokonce ho i předjet, protože musíme opět podotknout, že Dan jede svou historicky první sezónu ve Formule 1 v nejprestižnější kategorii mistrovství světa. Minulý rok se jezdili 8 válce, letos se jezdí 6 válce. Minulý rok tam nebylo letos to prostě ten motor doplnilo turbo, to znamená, že ten zvuk získal takovou speciální efekt, takový speciální nadzvih a opět 7 desetin. A teďka Rosberg udělá chybu a tady to je příjemná situace pro Rosberga, protože pokud, a opět to vidíme, žluté vlajky jsou vyvěšený a Rosberg opravdu nezažívá dnešní podnik v lásce, protože z kvalifikaci si vyjel 3. místo, což není úplně nejhorší, startoval z 2. řady a závod letos teďka pro něj končí, protože nemůžeme teďka s plným nasazením říct, že pro ně závod končí. Myslím si, že se bude se vším chtít, aby ten závod přece jenom dojel na bodech, protože body jsou pro něj v této situaci, v této pozici hodně důležitý. No. Kvyat se tím pádem posouvá na 8. příčku a Dani trošku rozhozen. Doufejme, že nemá nějaký technický problém, protože by to byla celkem škoda. Protože málo kdy se stává, že z posledního místa se jezdec vypracuje na 7. pozici, pokud to není vyloženě střelec. No, takže Daniel, týmový kolega James Button jede na 13. pozici a myslím si, že tyhle 2 jezdci se nemají příliš v lásce. Ne, myslím si, on to je tak nějak pravda.
přece jenom Button tam jezdí 3. rok a byl tam prakticky týmovou jedničkou. Jelikož tam přišel Dan a začal vyhrávat, protože Button nevyhrál ještě ani závod, nebyl ani na stupních vítězů, jeho nejlepší pozice byla 5. Za to Dan vyhrál 2 závody, 3krát byl na pódium. No, je v týmu Holt, je Dany Dany v týmu jedničkou, v týmu má číslo 1 a Bottas se musí spokojit s týmovou 2. Ale Vettel zajel teďka, a to je rekord, Vettel zajel rekord okruhu, nový rekord okruhu, který činí minuta 53 celá 93 tisícin. Takže rekord je pokořen z roku 2013. Uvidíme, jak na to budou odpovídat ostatní jezdci typu Hamilton, Rosberg, i když teď Rosberg bude rád, že bude na bodové pozici, nicméně bude tam muset trošku šlapnout. Button je za naším jezdcem a ztráta na našeho jezdce činí 3 vteřiny. A Dany opět ukrojuje a teďka ukrojil 4 desetiny. Takže můžeme se těšit na další souboj, která Dany opravdu chce. Délka vzdálenosti Dany Button je 7,5 vteřin. To znamená, Button tam musel chybovat, protože s průjezdu prvním sektorem takový náskok činil jen 4,5 vteřiny. To znamená, Dany mu přibylo 3 vteřiny k dobru. To znamená, že může jet relativně v klidu. A opět 1,390 tisícinek, no. Dany do toho opravdu šlape. Teďka tady trošku málem zavadil o zeď u příslečná svodidla. Doufujeme, že všechno ustál a jede dál. No, myslím si, že si většina jezdců nebo spíš diváků nepředstavovalo, že Dany bude až na takovéhle vysoké úrovni. Přece jenom 7. pozice není úplně špatná, když startuješ pozice. A Ricciardo pokořuje rekord. Je na 3. pozici a rekord činí minuta 52, 807 tisíci. Takže tady to bude opravdu velká mela. A Dany zajel teďka minuta 56, 489 tisíci. Což je o 4 vteřiny pomalejší, což opravdu se k němu hodně nepřiblížil. No, hlavně ať se přiblíží. A pozor, Dany jede na 4. příčce, to znamená, že předpokládám, jakože to tak asi bude. První 3 jezdci zajeli do boxu na výměnu pneumatik a Dany jel dál. Chytré. Jsme v 7. kole, no. Ještě 8 kol. To bude ještě hodně velká bitva. Jak by řekl herec Hollywoodu, to bude velký masakr. No ale on prostě ztrácí, to vám teďka řekneme. Bude to dalším sektorem, no. Proč Dan startovat z posledního místa? Smolná kvalifikace. Opravdu hodně smolná kvalifikace, Dan ani nechtěl dělat rozhovor, přece jenom kde komu by se chtělo. A teďka stáhnu nepatrný náskok, opravdu nepatrný. A to jsou 3 tisíciny. 3 tisíciny vteřiny. A Dany ztrácí 10,5 vteřiny. 10,5 vteřiny v 7. kole na Alexandra Bottase. Na 3. jedoucího, prozatím. Smolná kvalifikace pro Dany, opravdu smolná, protože nechtěl. Protože komu by se divil, že nechtěl dát ani interview po kvalifikaci, proč, co a jak. V tréninku sice dojel 3., což bral to jako odrazový místo a teďka o vteřinu rychlejší čas zajadaný. Teďka momentálně na okruhu v Kuala Lumpur. Tak prostě v kvalifikaci to bylo jako nebe a dudy. Nic nefungovalo údajně. Říkal, že mechanici odvedli pravý opak, co se po nich chtělo. Takže
U některých mechaniků myslím si, že si Dan trošku pohoršil, ale na to se teďka nemůže ohlížet. No a v kvalifikaci, ve druhé kvalifikaci mu explodoval motor a ve druhého srazil jeho týmový kolega, ač nechtěně, ale srazil. Takže obě dvě kvalifikace stály za prd. A ta první, ve které se kvalifikoval, to bylo mokro. To znamená, že on zajel čas něco okolo 2 minut, což je momentálně o 6 vteřin pomalejší čas, takže odstartoval z postu startovního pole. A Dan tím pádem tak zaznamenal nejpomalejší nebo nejhorší kvalifikaci v sezóně. Opět musím konstatovat, že Dan jede opravdu svoji historicky první sezónu. Historicky první sezónu v takové té nejprestižnější třídě Formule 1 a je až neuvěřitelné, co v této sezóně předvádí, protože přece jenom nikdo od něj nečekal takovýhle zázraky. Nikdo nečekal, že vyhraje vůbec závod letos. Každý čekal, že bude tak jezdit kolem 10. místa, aby prostě získal nějakou tu pozornost, aby se s tím autem žil. A on hnedka 3. závod v sezóně vyhrál svůj první závod. A 2 závody na to vyhrál svou první kvalifikaci. To znamená, jeho bilance v této kategorii je opravdu na dobré úrovni a začal se jevit o něj velký zájem. No a jenom jsem tak jako zvědav, kdy Dan zajede do boxu, přece jenom půlka závodu pryč. A Kaďas jede na prvním místě, vážení přátelé, tak to je opravdu nečekaný zvrat. Všichni jezdci před ním zajeli do boxu a Dani jede dál. Asi mu ty pneumatiky drží, přece jenom Dani říkal, že tuhle trať má opravdu taky rád, že patří k jeho oblíbeným a že ho hodně štve, že nezajel, nebo že se mu vůbec nepovedla ta kvalifikace. Teďka týmová režie. Jak dlouho ti vydrží pneumatiky? Já nevím, jedu naplno. Jak asi tak jako pojedeš? Jedu na plný plyn. Tak tohle je konstatace, jak to má být. Tak jako celkem se nedá odhadovat, kdo jak na kolik jede, na jak dlouho mu vydrží pneumatiky. No, tak tohle to je opravdu dobrý zvrat. Z posledního místa na startu v 9. kole na prvním místě. No. S časem 1 minuta 54 a teďka ale ty pneumatiky na obou stranách už toho mají dost, jezdci už také, pneumatika jistě dostává záhu, Šamišní to je půlka závodu na jedné pneumatice, jezdec na druhé pozici, což je Sebastian Vettel, držitel prvního rekordu, který byl dneska zajet. Stáhnu 2 sedínky a tady máme jezdce okolo, tak doufám, že nepůjde jezdec nebo dělat komplikace, protože vždycky jezdců přijíždění a pozor, Dani se snažil jet, aby jel z pitlena, hodně divoká. Předjíždění jezdců okolo je opravdu ošemetná věc, protože jezdci vždycky doplatí na předjíždění jezdce okolo, no. Ale tady to je hodně pomalé, tady to je 6 vteřin, což je docela pomalé. Dan se propadl na druhou příčku, to se mi nezdá, lifetime ukazuje 6, a teď si to jde. A Lewis Hamilton opět nejrychlejší kolo závodu, minuta 52,759 tisícin. Takže opravdu už ta špička do toho šlape a plný plyn. No a Dan zvolil opravdu výrazný pneumatiky. Protože všichni jezdci přesedlali ze základních gum na tvrdé a Dan z tvrdých na měkké. Uvidíme, jak se to projeví. Jsme v 10. kole a krajník Kaďas teda jede na 7. pozici, čili na pozici, na které jel naposledy ve 3. kole. Ztráta
na Butna ztrácí 7 vteřin a na Alonza předtím také. Pardon, ne. 7, to jsou 2 vteřinky, pardon. No, Dan. Do toho opět skutečně šlapé. A opět navýšil svůj náskok o 3 desetiny před za ním je dotírajícím se Jamesem Buttonem, což je taky zároveň jeho týmový kolega. Říká se, že se moc nemají rádi. No, dalo by se to tak nějak jako pochopit, přece jenom Dan přišel z ničeho nic a nováček a je týmovou jedničkou. Ale Dan je opravdu dotírá. Zkusí to? Ne. Alonso mu nedal možnost předjetí a zase trošku tím předjížděcím, nebo tím tvrdým bržděním trošku ztratil na Alonza. Tady je aktivace otvírání DRS zóny, zkusí to, no, vypadá to, že se do té dotáčky složí Alonso jako první, nicméně Dani se jde opravdu tvrdý brzdař, umí s těma brzdama opravdu, to už jsme se měli možnost několikrát přesvědčit. Jsme v 11. kole, dokonce závodu 4 kola. No, vypadá to, že Dani dojede asi na té 6. pozici, bych konstatoval a vsadil se. Ale neříkejme hop, dokud nepřeskočíme, jak české pravidlo praví. Ale to je jezd okolo, ano. Ještě jednou opakuju, ty jezdci okolo opravdu to jsou vždycky středem nějakých mrzutostí, protože už po několikátý se stalo, že jezdec okolo vyloženě zkazil závod vedoucímu jezdci. Nic více k tomu říct nedá, ale pozor, teďka Alonso udělal chybu a tady to využívá, ale teďka tam udělali chybu dva jezdci. Ale oba dva to ustáli, ale Alonso to zase využil, to znamená opět se dostává na první příčku a Dani to zkouší na další šikaně, ale byl dlouhý, Alonso byl dlouhý, tak moc se snažil to tam zavřít, až na výjezdu zatáčky byl dlouhý, takže to je opravdu nečekaná situace, nicméně dalo se to očekávat v následujících chvílích. A opět, ano, hreště to jenom potvrzuje, dostáváš náskok 3 desetin, šlapej, ať dostaneš na to 5. místo, no tak samozřejmě asi Dani se bude snažit, ale to 6. místo je opravdu taky krásné místo umístění, protože z posledního místa, i kdyby 10. Ale Dani chce, no, takže to je jenom dobře. Podíváme se v průjezdu dalším kolem, jak si na tom stojí, přece jenom teďka nejrychlejší. A teďka zajel o 2 vteřiny nejrychlejší, zajel si teďka své nejrychlejší kolo. O 2 vteřiny. Jeho nejrychlejší kolo činí minuta 52,95 tisícin. Což znamená, že opravdu teď už se trošku nějakým způsobem vyrovnává té špičce, ale Alonso se snaží zuby nechty držet se našeho českého jezdce, ale přece jenom Dani trošku po tisícinkách ucukává. Pomalu se nám závod chýlí ke konci, poslední 3 kola zbývají. No, 7 vteřin ztrácí na 5. Dani, na jezdce na 5. místě. Dani jede na 6. příčce, za ním jede Alonso. Na 5. pozici jede Bottas, na kterého Dani ztrácí 7 vteřin. No, vzhledem k tomu, že 2 kola předtím to bylo 10,5, Dani stáhl 3 vteřiny, no. Dokonce závodu byly 3 kola, tak kdyby každý kolo stáhl vteřinku a 2 desetiny, možná, že by to na to 5. místo šlo. A opět se trošku dotáhl nepatrně o 4 tisícinky, což je opravdu hodně málo, ale přitáhnul se. Teďka jsme na kokpitu, Kaďase. Dani, jedoucí v týmu Mercedes, McLaren. Je to takový ten průměrný satelitní, až řekl, tým. Není to tento tovární, jako je Mercedes, Red Bull, Ferrari, Lotus.
Jo, je to takový ten podřady z té druhé řady a Hamilton opět zajíždí nejrychlejší a tím pádem i rekord. A Dani se o 2 vteřiny přitáhnul na Bottase. A ten náskok činí, pozor, už 4,5 vteřiny. Tak tohle je zajímavé číslo, protože pokud to tímhle stylem půjde dál a Dani pojede konstantně rychlá kola, čili na hranici minuta 52, vypadá to, že by to takhle mohlo skončit a dotáhnout se na Bottase, ale to je ještě dlouhá budoucnost. Ale má k tomu značně nakročeno, podívejte se na to, 164 tisícin. Sice teďka Bottas trošku navýšil náskok o 4 desetinky, Dani ho zase hnedka zkrátil o 1,5 desetiny. No, uvidíme, jak se to s tím bude vyvíjet v dalších kolech, posledních 2. Já jsem říkal, že tady ta trať bude opravdu hodně ve všech smyslech rozhodující, nebo hodně toho změní. Pokud Dani dojede na opět opakuju, pokud Dani dojede na 5. pozici, posouvá se o místo vpřed na čelo průběžného pořadí. Ale nejhorší zvrat a o 5 desetin, to znamená Dani získal 5 desetinek dobrů. Ale největší zvrat bude na čele průběžného pořadí, protože Nico Rosberg měl už několikrát komentovaný kontakt s naším jezdcem a dostal hodiny. Takže trať, kde je preferovaný spíš stop and go, právě Nico Rosbergovi svědčí a tím pádem měl šanci na lepší umístění, ale nestalo se tak. Tím pádem bohužel odpadá a pro něj naděje na dobrý zisk skončila. No, jsme v předposledním kole, teďka vidíme Zlaté oko se tomu tak přezdívá, Kuala Lumpur, opravdu bohatý město, sami máte možnost vidět, mrakodrapy, krásně nasvícené vozovky, opravdu paráda balada, ale opět 3 desetiny a náskok činí jenom 3 vteřinky, no to je něco. Vážení přátelé, Dani Kajaz do toho rve vše, co může, jede opravdu srdcem, protože do těch zatáček se to snad ani jinak nedá. Jedete do zatáčky, přes vodidla ani nevidíte. Ale je pravda, že Alonso se održí, je tam vteřinka tam asi bude. Vteřina náskoku. No, má jenom na to jedno kolo Dani, aby to dokázal. Jedno kolo, aby dokázal, že má na to být na 4. pozici průběžného pořadí. No, nevadí. I kdyby se tak nestalo, má na to ještě 4 závody, což kdyby vyhrál, tak je to 4x25 bodů. Za první místo se upisuje 25 bodů, za třetí se upisuje 18 bodů a za třetí 14. To znamená 4x25 bodů. No a ty samozřejmě můžou něco změnit, což je 100 bodů. No. A teďka zel rekord, teďka si úplně nejsem jist úplně kdo, přece jenom je to Ricciardo, úhlavní nepřítel, jak říkají média, úhlavní nepřítel. A jsme v posledním kole, vážení přátelé, a náskok je 2 vteřiny. 2 vteřiny mezi Bottasem a Kajasem činí. Kajas teďka za nejrychlejší kolo, teď to tam poslal pěkně. Na konci závodu pošle, když jsou pneumatiky, jezdců to mají dost. A opět furt tlačí naplno. A jsme v posledním kole. Dani Kajas, nejrychlejší kolo závodu, minuta 52,122 tisíci. No to je něco. Takový čas jsme vždycky chtěli vidět od našeho českého jezdce. A opět desetinku ukroju, ale to je furt málo, Dani potřebuje víc. Potřebuje tak 4-5. Náskok je 2,5 vteřiny. To opravdu má už na to jenom půl kola.
na několika místech, přibližně na 3 zatáčkách, se tady brzdí opravdu na krev, kde opravdu preferuji jezdci stop and go, jak se tak říká, brzda plyn. Z 200 km rychlosti na nějakých 90 a hnedka z 90 na nějakých 160. A zase pak následují tvrdé brzdy. Pravá, levá, dlouhá rovinka, pravá, levá, šikana přes obrubníky a nájezd do poslední zatáčky dvojité. A cíl je tam docela blízko, to znamená, uvidíme, jak to bude hrát do karet. Ale dálnice se přibližuje, opravdu se přibližuje, sami to můžete vidět na svých obrazovkách. Opravdu se přibližuje. A Sebastian Vettel dojíždí historicky na prvním místě v letošní sezóně. Tak to je aspoň nějaká do. A Dani se dotáhnul na Bottase, ale vypadá to, že pokud Bottas neudělá chybu, tak to skončí tak, jak to vidíte. Bottas, Kaďas, Alonso. No a jsme v cíli a Dani jede na 6. pozici s nejrychlejším kolem. Upisuje si nejrychlejší kolo závodu. Ano, 6. místo, grafika to jenom potvrzuje. No, tak, uvidíme se u dalšího let's playe, nicméně tento let's play byl na základě takového druhého úvodního videa. A důvod, proč jsem ho založil tenhle kanál, The Cut LP, nebo let's play, nebo videa z her, jak chcete, byl takový, že jsem videa z her nechtěl dávat na svůj osobitý kanál. To je celý, více k tomu vyjadřovat nehodlám, je to jediný důvod, proč jsem to takhle udělal. Tak, to by bylo pro dnešní závod všechno, mějte se, zdarec.